Přijedou zástupci třídy 14, to znamená také převážně škodovky do 1400 kubických centimetrů. Všem mimo už tu akulární homologaci. Pačově, pozor, poprvé na Pačově. Čeští rallyoví srdcaři, ale taky mimo ně racing, tak doufejme, že vyjdou hlavně ty optimističtější a že s klukama se setkáme taky. Yeah.
posádku teda úspěšně zvládla tu těžkou soutěž. Dojeli s vozem Škoda Favorit, dojeli na 5. příčce ve 3.14. Pro ně velká gratulace samozřejmě. Tak, Favorit tam odjíždí, zůstaneme na Moravě, přijede nám totiž Fricie.